Zdravím, dámy a pánové, tedy Hroši a Hrošice. Dneska se podíváme na hru World of Warcraft Cataclysm, kterou hraju už delší dobu. A jsme v behačku na jakémsi losovi. Hraju teda za Huntera, protože mě baví úplně ze všech nejvíc. A já tak koukám do řiti. Protože jsem si zapomněl resnout peta, respektive mý spoluhráči tady byli trochu rychlejší, než jsem byl já. Takže jsem si nestihnul toho peta resnout. Tak musím počkat, až se mi jaksi zmizne. Páč resovat ho teď by bylo docela držku. Zabiješ to oko, nebo? Tak. Toto je boss jménem Okutár. Na Okutárovi je pár spellů, na které si dát na serveru Eyes of Pozor. A to Eyes of Okutár, to jste právě viděli, že na vás sešle ty oči. A vy musíte co nejrychleji zabít. Tak, peta. A potom je toto, kde začne, nebo upře svůj zrak někde do vlastně do prostoru a v tom prostoru vlastně vyčaruje takové kolco. A vy v tom kolcu nesmíte stát. To je tak všechno, na co byste si Okutára měli dávat pozor. A DPS na Okutárovi by měl snad větší než 15 litrů, jinak chytne dřív Enrage, než ho stihnete zabít. Takže na to pozor, aby každý z té skupiny měl aspoň 15 000, což já teď nesplňuji, takže bych si měl trochu pohnout s tím DPSkem, ale je to taky vina trochu té skupiny, protože mě pet dělá snad 3000 DPS a oni na mě ani nepočkali. I když teď si říkám, že vlastně jsem dal, že ano, že jsem připraven. Ale jo, už to skáče přes 15 000, tak je to pohoda, nebudeme to řešit. Ale jak tak koukám, tak tady náš bude check. What the fuck? Nemá DPS, které by měl. A tak snad to dáme. Oh shit. Vypadá to s náma bledě zatím. Protože mu deberem tolik, kolik bychom měli. Ale zatím každý žije, tak snad by to mohlo jít. Tak. Moji rotaci jste si snad už všimli, že je to prostě explosive shot. Z toho jste si mohli odvodit, že jsem survival hunter. Proč mu nemůžu dát ten raptor? Strike. To dám radši takhle. Je to mnohem lepší. Když na mě sešle ty oči. Tak. Měli bychom teď někdy zjistit, kdy má to enrage za jednu minutu. Stíháme? Nestíháme, co? Doufám, že to nebude vipé. Nebo vibe, abyste neřekli, že mluvím úplně z cesty. Ale jo, to bychom mohli stihnout. Už jsem chytnul killshot. Tak začnu s killshotem. Server je samozřejmě free. Pro neschopáky, co si to neumí najít na Google. Tímto bych chtěl pozdravit i 3/4 mého Facebooku, protože mi musí psát při každé blbosti. Po každé, co něco někdo neví. Tak já mám přece Reviho na Facebooku. Co je to Google?
Jinak, omluvte můj zaostávající komentář, ale toto video jsem splácel fakt narychlo. A nakonec jsme ho dali. Tak výborně. Podívám se ještě na drop, abyste neřekli, že jsem vás o to obral. To nic. To nechceme. My jsme Hunter. Tak vám prozatím ukážu, co mám za věci. Jdu v PvP equipu i PvEčko, protože se otevřela nová sezóna nedávno a na PvEčko je nemožné zatím sehnat nějaké lepší věci než PvP věci. Takže tak, proto jdu v PvPčku. Nejlepší set je teda Ruthless. Jsem skoro full, akorát že mi chybí arény, které chodím s kámošem, a o to už bychom si mohli rolnout. Tak si rolnem. Fuck this shit! Tak jsme si nerolili. Zřejmě nic, protože myslím, že tady padají jenom dvě věci. Pokud se nemýlím. A tak nevermind. Děkuju za to, že jste se podívali na toto video. A zase možná u dalšího bose. Čágo. A pohnul jsem to asi třikrát na YouTube, což je s mojím netem docela nekřesťanská práce. Až mi z toho lítaly čočky z očí.